Ahoj lidi, vítám se dalšího videa. Dneska se Homer s Bartem pohádá. Jaký to bude mít vliv na ostatní, na to se dneska podíváme, jdeme na to. Marč, co je s večeří? Tak co kde to vázne? Koláč! Masový pro Barta? Počkej, a co hlava rodiny? Vegetariánský pro Lízu? To jim každému musíš dělat reklamu? Malý dětský pro Maggie? Ty koláče vědí, pro koho jsou. A psí pro spasitele? Co vy? Pes dostane přede mnou? Tak nejprve koláč rozlízněte, ať má čas hezky vychladnout. Končím. Já vím, že spěcháš do hospody na americký fotbal, ale nejdřív musíš uložit děti do postele. A všechno po tornádu byl jen sen. Konec. Skoro v poločase 10-7 pro bostonské Američany. Ó, do pytle, přece zase s těma bostonskýma podvodníkama neprohrajeme. Ne, leze krkem ten jejich vyvoněnej quarterback. Myslí si, jak je hezký jen proto, že má krásnou tvář. Bostňáci vyhrávají, poněvadž fixlujou. Odposlouchávají jiný týmy, předspávají nám roztleskávačky a poslední rok hráli s volejbalovým míčem natředým na hnědo. To se nikdy neprokázalo, ty springfieldskej vejmysle. Ach, bostňáci, přijeli jsem na autogramiádu Denise Lehejna. Běžte líbat Kennedyho, vy brusinko žrouti. My nefixlujem, za 10 let jsme férově vyhráli 12 okresních přeborů. Jenom žárlíte, že máme tolik šampionských prstenů. To vy tady žárlíte. Kéž bych uměl žárlit tak jako vy. Teda, Jay, tady je snad víc jelit než úřezníka. Nesnáším tohle město. Já taky. Samý jelita. Moje slova. Ale to epizoda odkazuje na film Město, který se rovněž odehrává v Bostonu. No, už zase? Fixlovali jste! Houby, maskot musí být krytej, používej hlavu, hraj chytře, Pája je registrovaný. Prapor Pája! Prapor Pája! Prapor Pája! Ale vyhrál jim to maskot. Ty hnusný podvodníci si myslej, že pro ně pravidla neplatěj. A jak se tím vítězstvím vytahujou? Kdybych já někdy vyhrál, tak bych se tak nevytahoval. Byl bych decentní v každém směru, jako Mark Harmon. Pravej americký elegán. Až příště zahlídnu nějakýho fanouška bosňáků, tak ho přetrhnu. Přetrhnu jak hada a... Co to? To je... To snad... Co ta šiltovka? Tvá hlava! Ten tým! Můj syn! Čau, tati! Včera jsem viděl ten zápas, dostali jste pěkný klepec. No, asi jsme chtěli víc vyhrát. Oh, jsem ve správném domě, protože hochu v mým domě je okamžitě mrtvej. Donosí k šiltokfu bostonských amíků. Mrtvej! Chápu tě, Humre, bejt nula je těžký. Na rozdíl od 6-násobných šampionů bostonských Američanů. Prstýnky! Okamžitě to sundej! Olé! Tvůj otec ti pokaždé skočí na špek. Brzo mu dojde pára. Nastup. Rozhlídni se, synu. Tohle je tvý rodný město a springfieldský atomové jsou tvůj domovský tým od roku 2003, kdy jsme je o půlnoci šlohli Portlandu. Víš, co bys tu měl za prekérní život jako fanoušek Bostonu? Vidíš? Proč máš na hlavě bostňáky? Tady máme přece atomy. Vydloubal bych si obě oči, kdyby mě nevzali, abych účinkoval v online reklamě na olivový háj. Jenom se mě snaží zastrašit. Hele, táto, Boston je Bart Simpson mezi městy. Ti hustý typci ze skryté identity jsou jak moje krev. Tvoje krev? Náš pes a Maggie jsou tvoje krev. Všechno to začalo bostonským pitím čaje. Rošťárnou tak hustou, že z ní byla revoluce. No tak, synu, nech toho. Zahoď tu kšiltovku. Kvůli tátovi. Ne, radši budu na straně vítězů. Pryč s tím, než to Bůh uvidí. Auto zdarma.
a lidi z Bostonu jsou namachrovaní. Myslej si, že v tom jejich blbým městě je všechno nejlepší. Kapely, komici, polívka, krémový koláče, co jsou ve skutečnosti dorty. A pak... Honey, co kdybych tě radši přivedla na jiné myšlenky? A co takový Aerosmith? Co to je za jméno, Arrow? Pojď ke mně, Homre. Barte, jsi můj syn. Miloval bych tě i s tetováním na krku a dokonce i kdyby jsi třeba změnil pohlaví. A proto ti musím ukázat, jak moc se mýlíš, i kdyby to mělo znamenat odtáhnout celou rodinu do pekla. Budem se užívat Bostonu? Ne, žádné užívání, ale znechucení. Zažijete to nejhorší, co může tohle město nabídnout, abych mohl říct, já to říkal. Znechucení? Znechuceně jsme volili a k tomu teď tohle? Proč si nemůžeme užít věci tak, jak jsou? Protože bez znechucení nikdy nepocítíš sladkou nenávist. Já si to užiju. Užiju si to parádně tobě na truc. Bez vajen si to maluj, hochu. Vysoká očekávání, znechucení jen umocní. Přeháníš, Boston nemůže být tak zlý. Nejlepší britský čaj. Ještě nikdy jsem nebyl tak krásně znechucený. Koukej uhnout na stranu. Spěchám na hokej a ty se tu motáš jak nudle v bandě. Já to říkal. Vidíš? Všimni si, že bostoňáci nejsou oškliví, ale moc hezký taky nejsou. Hore, tvůj pesimismus a předsudky nám to všechno kazí. Co si znechutíme nejdřív? Cestu svobody, chobotnice v mořském akváriu? To by šlo. Já chci do Soutý. To je část Bostonu, kde žijou ty nejbostovatější bostoňáci. Myslíš si, jak jsou bostoňáci skvělí? Sleduj, jak ti tví oblíbení hooligans roznesou tvýho tátu na kopitech jenom kvůli pár silným slovům. Poslouchejte, vy šklebožraví nabobové. Ten váš baseballový stadion je příšernej. Tati, ne! Uhněte, dámy, máte tlustý sklo. Sedadla jsou v něm nízko a jsou moc úzký. A z většiny z nich je houbeles vidět. To není na hraní, to je na zbourání. Pozor, kejvačky! Začaly se kejvat! Bacha, na ten stánek! Cože? Ten stánek! Jakej? Ne, neší sebou, budou se kývat o to víc! Je jich tu tolik, kejvačka Steven Wright, kejvačka Amy Mann, kejvačka Belby v tebou! Ty vibrace ho zabijou! Nebojte, má milá, jsem doktorka. Já jsem taky doktor. Tolik doktorů? Dýchací trubici mu blokuje Pedro. Bude v pořádku, madam. A díky našemu systému zdravotního pojištění je lhostejno, jak moc si váš manžel ničí své tělo. Vždy to zaplatí někdo jiný. Jaká úleva pro ženy, co mají impulzivní a nešikovné manžely? To ano, máme zde chirurgické centrum jen pro lidi, co spadli ze střechy a do kanálů. Všichni jsou tady tak fit. Každý vypadá jako z reklamy na bankovní služby. Opalovací krém? Jak progresivní. Necháváte své děti očkovat? A všem. Ale nehloupě progresivní. Co je to za bzučení? To jsou šprti. Mají tu všechny možné známé druhy šprtů. Chovatele fretek, indiánského Jamajčana, hráče karet Magic the Gathering, Oculus Rift 3, kluky s jojem, holky s jojem, rytíře, co hrajou ping-pong, tyja. Tolik vzdělanců pohromadě. Kdyby tu natočili paničky z Bostonu, tak by to byla nuda. Je to jako nebe pro lidi, co nevěří v nebe. Co je tohle sakra za blbost? Já myslel, že chceš kettle pinbowling vyzkoušet. Hezký McCarthy, pěknej půl Worcester. Snaž se, McDonalde, stojí proti tobě armáda pimprlat. Boston, dokonce našli způsob, jak pokazit bowling. Tak to zkus. Tak fajn. Nemám obvyklou bolest v kolenou, zádech, zápěstí, ramenu a krku.
Jedna zůstala stát jako vždycky. Klídek, chámo, nezapomeň na třetí hod. Počkat, ne. Co? Tohle je candlepin bowling. Máš tři hody. Tři hody. Teď už je mi to konečně všechno jasný. A co, tati? O co jde? Tenhle regionální bowling s jedním extra hodem srazil mý nesmyslný předsudky rovnou do žlábku. Já mám rád Boston. Tati, teď jsme se stali tátou a synem z Bostonu, jako Ben a Casey Affleckovi. Synu, ukaž mi prosím všechno, co tohle město nabízí. Nábytek a motel. Poslyš, na dort není tenhle bostonský krémový koláč špatnej. Koukně na ně, jak jsou nevinní. Bart, ne, ale pokračuj. Homre, ani ve snu mě nenapadlo, že bychom žili někde, kde si cení vzdělání, zdravotní péče a všichni chodí ven a přitom jsou normální. Zní to bláznivě, ale naše děti bychom měli vychovávat tady. Ne, je to bláznivé. Myslíš? A taky mě nikdy nenapadlo, že zrovna ty... Lásko, tohle je možná šance, ve kterou jsme nikdy nedoufali. Šance srazit životu všechny jeho kuželky. Říkáš to, co si myslím, že říkáš? Ano. Osud nám nabízí náš třetí hod. To jako, že se přestěhujeme do Bostonu? Já věděl, proč jsem tenhle měsíc nezaplatil hypotéku. Vyšlo to, my to dokázali, udělali jsme životní změnu. Tyhle koloniální kilty na zdi se mi líbí. Teď si můžu dát 20 ve stoje. Koukej, Lízo, tímhle filmem teď žiju. Ty chceš vykrást Harvard Coop? A co vybrat rovnou Fort Knox? Ty snoby si myslej, že jim tahle ulice patří, to je naše ulice. Všechno se to stalo tak velmi rychle. Opravdu si můžeme dovolit žít v tak kosmopolitním velkoměstě? Neboj se, puso. Sehnal jsem si sladionkou práci jako bezpečák. A to doslova. Nová Anglie, cukrovinky. Samolíbí. Můžu otestovat šarži 6? Konečně jsem si splnil sen, že se nebudu vyhejbat cukrovinkám. A na rozdíl od atomové elektrárny se tady nemůže nikomu nic stát. Určitě tu musíme chodit do školy. Já chtěl jít rovnou dělat sáskaře pro irskou mafii. Naše škola je v srdci toho, čemu se říkalo válečná zóna. Válečná zóna? Jo, válku žeru. Zase škola. Tohle je má třída. A učí tu Doris Kircová Goodwinová. Dnes si povíme o Lincolnově zrušení habeas corpus prostřednictvím sušených makaronů a čistidel na dýmky. Musím se dostat na poškolu. Tam potkám budoucí členy bandy. A? Tak co říkáte na kuličky? Marte, s dětmi jako si ty si umíme poradit. Do toho. Poškola. Oni zpívají? Co to má být? Jako ty, přitipují tyhle děti nekonečnou energií. A taky vybíjejí zpíváním a kapela. Tohle mají být rošťáci? Teď se chovají jak jelimánci. Nikdy jsem nikam nezapadla lépe. Lidé mají bostoňany, zaburany a chuligány, ale jsou to učitelé, doktoranti, inovátoři, filantropové. Je to jako žít ve veliké škole a každý den je nový test. Divadla? Univerzity? Tohle město je pro mě, ne pro tebe. Hele, a co teď bude s dědou? Bydlí tisíce kiláků daleko. Paráda. Nikdo mu neříkejte, kde jsme.
Barte, ani se z těch mušlí nedotkl, co tady je? Jsou tady jenom počítačoví géniové a majitelé Subaru, co nosí flísky. Vůbec to není jak ve skryté identitě. O zlato, já vím, že je to velká změna, ale jednou, až budeš velký, pochopíš, že zajistit rodině lepší život. Což jsem třeba já nikdy neuměl. Je ze všeho na světě to nejdůležitější. Život nám nabídl třetí hod. Nemůžeme ho promarnit. To je pruda. Každý potřebujeme někam patřit. Já do Springfieldu nikdy nepatřila, ale 8 let jsem to snášela. Teď jsi na řadě ty. Jo, konečně. Bostoňáci vykrádají sklad. Začal jsem chodit s Mirandou na jogu. Potil jsem se tam jak šílenec. Hele, zkus tenhle čerstvý džus. Zázvor, kajenský pepř. To tě pročistí. Honem, Donny, Tommy, tyhle solární laptopy se do Rwandy jen tak sami nedarujou. Je na čase se na Boston vybodnout. O, to je krásný den. Kaž by nikde neskončil. Přesně moje řeč. Rodino, věděl bych, jak nejlíp oslavit naše přestěhování do úžasného Bostonu. Průvod. Ale neleda jakej. Bostonští Američané? Bong, bong, bong. Je státní svátek. Výbor zrušil odvolání kouče, který používal magnety při házení mincí. Není to super způsob, jak oslavit naše nové město, tati? Jako Bostonian rozhodně vždycky stojím za svým týmem. Jo? Hej, Bonku, vyfotíš se s náma? No jasně, že váháš, kamaráde. No tak, Humre, vem si kšiltovku. Svůj tým přece můžu podporovat i bez kšiltovky. Kšiltovky patří na hlavu. Jestli chceš bydlet v Bosnu, musíš ji nosit. Tak jo. Myslím na kuželky, tohle je náš třetí hod. Lepší život. Podvodníci, jste křiví a vztekáte se, když někdo řekne, že podvádíte a přitom víte, že jste banda křiváků. Přinutil jsi nás opustit krásné město jen kvůli hloupé kšiltovce. Slušela by ti. No, tu si na hlavu vzít nemůžu. Hněvám se na tebe. Ani jsem nezažila jednu z těch kouzelných bostonských zim, o kterých všichni mluví. Zpátky, no. Lásko, našim problémům jsme nikdy přestěhováním neutekli. Naše problémy jsou v nás. Ať jsme kde jsme. No, možná. Ty zácpy tam byly otravné. A co teprve ten skrytej rasismus? Tak skrytý zas nebyl. Aspoň někdo z naší rodiny je spokojený s tím, odkud je. O, neboj se, Lizo. Jednoho dne se do Bostonu jistě vrátíš. O čem to mluvíš, mami? Já ho neopustila. Jsem stále v Bostonu. Vítej doma, Lizo. Třída už na tebe čeká. Tak jo, nakonec ten díl byl malinko nečekaný, aspoň ne tak, jak jsem si původně myslel, že o čem to bude. A je docela fajn, nakonec Bart přijmul to, že patří k Atomům a ke Springfieldu, a tak to je za mě má asi bejt. Takže to je všechno a u dalšího dílu. Čus.